nevypadá to špatně. Tady v tomhle baráku cápek je. Mám jednoho. Dostal, běží doleva. Aha, už víme proč. Prosím. K mě. Jeden knock k mě. Druhej taky. A je, zajdem na palgár. Mě malý jakáčko. Zrážím. Neměl shieldy? Mám. To je kama zlatej, pojď mi. Dík. Asi můžem na shop. No, když jedu další trasu. Aha, ty vole. Jakože neříkám, že jsem se neposral, ale jako asi jsem se posral. On je tam jenom jeden? Jo, asi jo, to by asi ten jeho kámoš. Má. Ty pí***o. Přežiješ? Nice. Tak já koupím rovnou loadout, protože jsem poběží hnedka. Od, možná si vezmu Helenu, no. Kdybych neměl libnutej famas, tak jim možná něco udělám, no. Jsou u toho auta, co tam je, nebo byli u toho auta. Já vyskočím tady na tomhle stavu. Yeah. Jedou. Crack. Zajíba. Dead. Nice. Ne, má úplně low. A bacha, je u toho loadoutu jejich ta mina. What? Down jeden. Nevím, kámo, jak jsem skapal. A další C4 nice. Mi kokoti hodí. Hej, kámo, já popravdě jsem ani nevím, jak jsem skapal. Neslyšel jsem C4, ani jsem ju neviděl. A najednou to bouchlo. Ale ten týpek byl jak já, to byl taky pěkně zařval, když skapal. Tam někdo je. Jo, běží. Tamhle týpek. Cracklej. Jedem ho? Jo, můžeš. Jo, aha, tam nahoru je myslím, že do červený. Tady, sem. Dostal jsem jak kokot. Ježiš, od spoda z červený asi. My tady běhá ještě ten druhý někde. Mámo. Nice. Měl Bruina, že? Jo, no to nevím, jsem zase za hovno. Ale tyhle ty už mě zabili. Tady padá. Tam. Nice. A ti koukám vršky, jestli uvidím něco. A vidím holý chuj. Se bavím vytahovat tady tu... Na střeše, furt. Je? Na červený, nice. On je tu furt, kámo. Nahoře, na heleně, nahoře, na heleně. Tam je? Jo. Ježíš, tak to dostal hit. Penec jenom. A druhý padá možná k němu, nevím. Jo. Disabled. Nice. Vyskočil. Live marka. Okay. Já si fakt bojím použít tu S100 SMGčku do píči. To už ty. Už on je se zas nahoře ten kokot. Si děláš prdel. Tak já jdu první. Tak no. Když tak s tímhle hovnem v ruce. Ty vole. On nakoupil. Kam utek?
padá, borec. Dostávám od toho týpka. Na červený je. Já běžím k němu, vol. A ten druhý poběží zpátky k němu asi. On toho moc tady neudělá, si myslím, že ani ne. Ježiš, no jako. Bude utíkat ten jeho kámoš. On měl self-rest celou dobu a nedal si jo. Aha. Tak co to je za retarda, až teďkom jak jsem tam k němu doběh, tak si ho dal. Tipek je na to? Do bílejch dostal dvě. Jsi koupil týre? Hej, koupil jsem ten dražší battle pass. Jako to SMG to jako... A ten 20-kovej co tam je a 30-kovej to absolutně nemám, vole, žádný význam. Přede mnou. Down. Nice. Laser. Hit. Dva hity. Down znova. Podělanej. Nějaký. Markový nápoje, jo. Za ním, ty pet. To pliven, ty vole, MP5, dobrý. Za tento kamenem je. Dostal stun. A bach, zóna. Jeb na něj. Má jedno HP. Down. Blaster ještě hodili. To byl někdo jiný asi, nebo? Nevím. Jí to zleva, ale tak já se radši podívám. No? Já jdu doprava. Jdu za tebou. Koruna je před nama. Možná to hodil von. Ještě 16 kg, že by skoro 20 dneska. Já jsem měl když dneska už 19, to vole. Nějaký bublan mi vyžral kill, vole. V rolíčkách? Ne, v kvadech. Tam je loadout, nebo to je shooter, nevím. Ne, nevykresluje se mi to, že nevím. Deprimuje, že ta MP5 nemá senzor. Laser. Tady ta korona se nepohla za celou dobu, co tady běháme. Můžeme ho vyhodit. Jo, běhá tam. Mrtvej. Okej. Ej, včer. Dostal jsem snipe. Jo, za těma, těma asi. Kurva, zrovna tady nechci bejt, ty vole. Lutí mě týpek, jo? Ty mu na mý mrtvile, mhm. Ty mrtk, to byl on? Nebyl ho ten, ne, ten co mě snipnul to nebyl. Skopal nahned. Dej nějaký šopík. Může zkusit lutnout toho, co s ním zabil. Kouknu. Já určitě tam běžím za tebou. Tady někde, plus minus. Ne, nikam, já tu je vidím, ho mám ho. Ne, něco užitečného aspoň. Hej, no, jako něco. Co? Jo, Galil a Exko, vole. S 8 nábojem, 9. Máš náboje do ARK, chceš nebo měl? Měl. Šel bych nahoru. Počkej, shieldy ti dám. Já mám 7 a ještě mám armor box. A, dobrý. Pojď, musíme jít nahoru. Tady ten barák nahoře, nalevo. Jo, pojďme ho checknout. Můžeme počkat, jak začne ta zóna.
Ať to nečouknem, ty vole. Jo, přišlo mi, jak kdyby byl týpek tu někde. Tady, ale... Je tam. Down. Dej to sem, semka na oranžou. Ale šel bych tam asi, to je cluster, kámo. Pojďme tam. Proběhneme rychle ten barák, ať náhodou někdo to tu. Vzor nic. Ale cluster taky nic, jo. No, já vím, no, ten cluster je píčovina. Nalevo! Down. Nice. Skin to byl on, ale nevím, můžou být dva stejný bacha. Ještě druhý. Nebo můžu. Down, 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 down. Mám tě popnout. Dobrý, dotěli jo. Popnu tě. A dobrý, sorry. Boj. Já jdu lootnout rychle toho druhýho. Měli stejný skiny? Neměli, neměli, toto byl jiný. Mám armor box. Jo, to vezmu. Až bude mít lepší AXko. Hej, toto je little bit better. Máme hodně dobrou zónu, hodně dobrou zónu. Hej, tohle se neprohrává. Je tam minimum, má na live marker. Aha, dva jsou. Já jsem píči. Shielduju, jo, teď ti nepomůžu. Tam jedno. Nice. Dva. Nice, pěkně. Já jsem čouknul, kámo, já jsem složil Semtex, vole, natahoval jsem píče. Jeden člověk, týpek někde. Jo, tě nechám klidně, pohoda. Jo, klidně, si ho vemu, už mám na 20, už jsem spokojený. A kde je tenhle, jsem poslední cápek, kol. Doufám, že se nedusíš dole. Dusí. Když bude dole, tak ho klidně můžeš pušnout, jestli chceš na kill. Já tu počkám nahoře. Hej, to on skape, kámo. Jdi klidně, jdi opatrně níž, já zůstanu nahoře ještě. Kde je až, ty vole? Máš ho? Mám. No, to je zase ten Witcher, lol. Miss. Dobře jsem pobotil, čet, dobře jsem pobotil, let's go.